mě to taky přišlo už nedůstojné, protože tyhle věci by se neměly řešit přes sociální sítě, ale mělo by se to řešit napřímo mezi těmi kompetentními osobami. Jo. Já to řeším taky doma, když děti mají problém se sousedy, s dětma, tak si to neposílají na sociálních sítí a nenadávají si tam, ale jdou si to vyříkat před barák. Jako. Sníh odložil 6 zápasů posledního kola Fortuna ligy, nikoliv ovšem pořád ligový insider, a přes závy se do něj dostal Libor Sionko, bývalý reprezentant. Libore, ahoj. Ahoj. Jaké jsi zvolil obutí? Byla cesta v pořádku? Cesta byla v pořádku, ale už mám zimní. Sněhule to nejsou, ale jsem uspůsobený na podmínky. Já když se ohlédnu za tvojí bohatou kariérou, jak ty jsi to měl ze zápasy v zimě, jak jsi to snášel a měl jsi nějaký třeba extrémní zážitek, ať už doma nebo v cizině? Tak asi jsem to neměl rád, tak jako spousta hráčů, když začne padat sníh a ty podmínky jsou takové, jako vidíme teď o víkendu, nebo jsme viděli. Já jako speciální zážitky, no já jsem každou zimu jsem přišel o nechty na nohou, protože mi zmrzly mi prsty a zmodraly mi palce a já jsem pravidelně v létě na dovoleně neměl nechty, takže manželka nebyla moc spokojená, nevypadal jsem moc přivětivě, ale teď jako ta výhoda, když jsem skončil s fotbalem, je, že na těch dovolených už jsem jako cajt. Že už můžeš k bazénu a k moři a podobně. No, já jsem tady připravil jeden obrázek, jednu fotku, kterou naši tedy podcastoví posluchači úplně neuvidí. Nicméně, mimochodem, vybavíš si, kdyby to mohlo být? Tak je jasný, že to je v Dánsku a tam musím říct, že to počasí bylo daleko mírnější než tady. Tam je to takový jako skotský počasí. Jo, protože jak je to u moře, tak tam sněží výjimečně, tam toho sněhu jsme si moc neužili. Tam třeba ani není povinnost v zimě přezouvat auta na zimní pneumatiky, jo, protože opravdu ta nadílka tam nebývá tak silná. No. Většinou to rychle roztaje do druhého, třetího dne, i když jsou samozřejmě výjimky, ale takže tam opravdu se to blíží spíš tomu skotskému ostrovnímu počasí, kdy to moře to otepluje a ten sníh jako roztaje. A tím, že Dánsko je rovina, nejvyšší bod je 200 metrů nad mořem, takže tam ani ty výkyvy, co se týče nadmořské výšky, nejsou, takže je to velice jako stabilní počasí. Akorát fouká a prší hodně, jako v zimě. Mm-hmm. No je to v dánském drezu Koreně, samozřejmě, kde ty si hrával. Je to zápas ale se Spartou, pozor, v evropské lize. Tak výborně. Takže připomínka těch hráčských časů. Nutno říct, že hráči ještě v devadesátkách řešili mrazy různě. Například Vladimír Tatarčuk, slavista, asi došel v Bratislavě k ně na 2 vodky před zápasem. Tak jakou metodu měl Libor Sionko? Já žádnou jako netypickou, tuhle určitě ne. Tak my jsme používali hřejivky, asi se používají dodnes, že to pomůže. Maseři byli v kompetenci, v permanenci, protože bylo třeba rozmasírovat nohy, pomoct tomu nějakou hřejivkou, ale v zásadě pomáhal ten pohyb až na hřišti potom, jo, že člověk, když se hejbe a to utkání má spát a rychlost, tak se jí zahřeje. Jinak samozřejmě musím ocenit stylový svetr, který se hodí k tomu tématu a už k adventu. Teďko ale vážněji, čest Olomouci, Slovácku, Pardubicím a Spartě. Již hráči a trenéři byli v akci a samozřejmě trávníkáři a veškeří údržbáři. Libore, jak ty celkově si přijal to řešení, které se odehrálo v tom kole? To znamená odložit 6 zápasů, 2 nechat, někde se rozhodnout den před utkání, někde až ráno. Tak je to, není to kolikrát jednoduchý, ale musím tady říct, že když jsem viděl terén v Olomouci, tak souhlasím s oběma trenéry, že to utkání se hrát nemělo. Že to bylo o zdraví hráčů, které je absolutně na ty špici, na který musíme myslet. No, jediné utkání, co se odehrálo, byla Sparta, tam ten terén vypadal slušně, ale zbytek bylo všechno odloženo, takže za mě pakliže už je to takové množství zápasů, tak se měl odložit celý kolo. Mm-hmm. Čili bylo by to ze všech důvodů lepší, než třeba čekat, tak jak to de facto má být, jak vypadá hrací plocha, ať už ten den nebo krátce předtím. Tak já jsem hlavně v médiích jsem sledoval tu přestřelku slovní Slávie vlastně z LFA. Na druhé straně pakliže nerozhodli odložit okamžitě celý kolo a ze Zlína šly informace, že to hřiště je v pořádku, tak ta Slávie se tam musela vydat, i když
po těch peripetích na dálnici a to nebyla to určitě příjemná cesta a nakonec došlo k tomu, že i tohle utkání se odložilo, tak nechtěl bych sedět v tom autobuse, říkám to na rovinu a vrátím se k tomu, co jsem řekl, že v momentě, kdy to se odloží víc než, já nevím, 70% utkání, tak bych pak, když to termíny budou dovolovat, jakože to asi dovolí, tak bych odložil celý kolo. Mm-hmm. Je pravda, že od Jaroslava Tvrdíka a slavistického šéfa i o celé Slavě je to byl takový přímý přenos na sociální síti X dříve Twitteru. Máš tedy pro to rozhořčení, které dávali na jeho pochopení, ono to dohadování, jakou formu měla Slávě o to požádat, jak si jí má vyhovět, už mi přišlo, přiznám se, malinko nedůstojné, nebo pro rok 2023, byť končící trošku jak z jiné doby. Tak neznám konkrétní kroky tady v tomhle, ale principiálně to beru tak, že, nebo si to představuju tak, že na LFA sedí nějaký člověk, který pakliže dá ten podnět k odložení, tak to dává určitě oficiální cestou a ne přes telefon, tak teda nejeďte. Takže si myslím, že ty kroky by oficiální cestou měly jít, jo, čím se zase nezastávám LFA, ale na druhé straně působil jsem ve funkcích a v pozicích a působím na místech, kdy se nechám věci potvrdit mailem, než je začnu dělat, jo, abych měl v případě, že nastane nějaký konflikt, problém, abych měl v ruce tu jednoznačnou informaci, že jsem o to byl požádán, nebo že to mám provést. Takže tady nevidím do té komunikace, určitě komunikovali telefonicky, jak jsem čet, ale většinou na závěr tyhle komunikace aspoň já mám takovou zkušenost, přichází nějaká dohoda, že přijde nějaký oficiální pamflet, kterému se vyjádříme a máme to jako z krku, je to papír, jo, takže nemyslím si, že by se třeba LFA za to zase schovávala, jo, nakonec Slavia vlastně tu oficiální žádost stejně poslala, nebylo jí vyhověno, takže, ale vyjadřuju se tak k tomu spatra, protože opravdu jenom to, co jsem měl možnost jako registrovat médiích, ale máš pravdu v tom, že mě to taky přišlo už nedůstojné, protože tyhle věci by se neměly řešit přes sociální sítě, ale mělo by se to řešit napřímo mezi těmi kompetentními osobami. Jo. Já to řeším taky doma, když děti mají problém se sousedy, s dětma, tak si to neposílají na sociálních sítích a nenadávají si tam, ale musí to vyříkat před barák, jako, takže a to vidím stejně. No začnu sledovat sociální sítě rodiny Sionkovi. To jsem samozřejmě říkal obrazně. Tím chci říct, že máme výborný sousedy, žádný konflikt tam není. Výborně, tak když se budou dívat, tak mohou být v klidu. Libore, má nějakou platnost ten argument o vlastně neregulárnosti toho soupeření, pokud nějaký tým musel hrát a některému to bylo odloženo, a nebo prostě to není ta otázka, není relevantní a prostě tak to je, kdo může hrát, tedy ať tedy hraje a je znevýhodněn nebo není. Tak já se spíš budu bavit o neregulérnosti toho hřiště. Tohle je pro mě jako zásadní věc. Pakliže se odehraje utkání na hřišti, které nesplňuje podmínky, tak je to neregulérní. Pakliže ten tým odehraje utkání, když to jde, a ten zbytek to má odložený a odehraje to v nějakým jiným termínu, tak já v tom jako nějakou neregulérnost nespatřuji. Mm-hmm. Jo. Mm-hmm. Takže v zásadě někdo hraje v sobotu, někdo hraje v neděli a tady se to odloží o jako delší čas. Že? Takže to bychom se taky bavili, jestli je regulérní hrát o den pozdějc nebo o měsíc pozdějc. Mm-hmm. Jo. Pokud se to, samozřejmě, když to je poslední kolo, tak je to jiná věc, když se bude rozhodovat. Jo, tak jak se hrajou, i víc záleží, aby ano, se hrálo stejně opravdu. Na euro skupiny poslední utkání se hrajou ve stejný čas, aby došlo k tomu, že to bude regulární. Takže tohle je asi výjimka, ale takhle uprostřed soutěže si myslím, že se nemůžeme bavit o tom, že by to bylo neregulární. Mm-hmm. V Olomouci mě zaujal jeden detail. Oba trenéři Václav Jílek i Martin Svědík ze Slovácka, na nich bylo vidět to naštvání, rozhořčení, ať už před zápasem, vlastně i během v podstatě utkání, i na pozápasových tiskovkách. Nicméně Václav Jílek řekl, že o přestávce, když jeho tým vedl 1-0, tak už vlastně nikdo moc to odložení nebo ukončení, předčasné ukončení zápasu nechtěl. Tak jako neměl si vlastně trvat na svém, protože vehementně i během první půle vlastně do toho gólu chtěl, aby se přestalo hrát. No tak samozřejmě
trvat na svém. No asi, když už se odehrál poločas, tak ten druhý poločas už by se asi neodložil. Jo. Takže tam pakliže to neukončili během, já nevím, úvodních minut, kdy si myslím, že byl dostatek času zhodnotit, že ti hráči se opravdu špatně pohybují a může dojít k zranění, tak ta změna na tom hřišti během dalších 45 minut už nebyla tak výrazná, aby najednou se to ukončilo. Jo. Takže já to vidím jako, že se to mělo, vůbec se to nemělo hrát už na začátku a jestliže byl prostor to ukončit, tak určitě ze začátku utkání a pak už se hrálo a mělo se to dohrát. Mě šlo o to, jestli do toho pak nestoupil trošku ten kalkul, hele, vedeme, třeba to tak jako udržíme na tom terénu a ono to vlastně dopadne dobře. No tak jako když se vžiju třeba konkrétně ne do trenéra, ale do těch hráčů, vedeme na špatném terénu 1-0 a víme, že se bude těžko, se budou vytvářet šance a když to jako nějakým způsobem zazdíme a budeme dobře bránit, tak to ukopem, no tak bych byl asi taky pro to, aby se to dohrálo a navíc už jsem se tady spotil 45 minut, tak ať to mám za sebou, jak těch 45 minut bych tam doklepal. Takže asi bych byl jako na stejné straně barikády jako hráči Olomouce a trenér možná. Právě olomoucký trenér Václav Fílek řekl, že by raději skončil na začátku prosince v podmínkách, které jsou fotbalu bližší, když ho cituji opravdu doslova. Ale já si říkám, jaký režim by pak mohl mít účastníci poháru, kteří vlastně ještě hrají 14. prosince poslední zápas. Stačilo by jim vlastně trénovat? Bylo by to v něčem třeba lepší, nebo by to byl problém? Tak tohle je obecně téma. Každý rok se o tom bavíme a já musím říct, že třeba letos přišla ta zima extrémně brzy a v takovém množství, které nikdo nečekal, že tak si myslím, že když se vrátím nějaké roky zpátky, tak jsme neměli sníh vůbec a mohlo se hrát i přes Vánoce. Jo, tak pro mě třeba jsou, a působil jsem v klube, kdy se hrály poháry, tak pro mě bylo velice důležité, aby ta sezona pokračovala, aby ten tým byl rozehraný a ne, aby jsme čekali, já nevím, 14 dnů na další utkání. A vždyť to je i pro celou Českou ligu, pro celý český fotbal důležitý, aby jsme měli dobrý koeficient, aby ty týmy působili v evropských pohárech, takže za mě, jo, letos se bavíme o extrému, jo, protože tolik sněhu v Praze snad nepamatuju, jo, nebo na konci listopadu, začátek prosince. Takže já bych byl za to nechat ten model takový, jaký je, aby jsme mohli podpořit a pomoct těm týmům v pohárech, jako i celému českému fotbalu. Když se budeme bavit, jo, když tahle zima bude každý rok taková, tak asi bude na snadě se o tom bavit, jakým způsobem to změnit, jo, ale neměnil bych to. Objevovaly si různé návrhy nebo spíš názory, jak to v našich podmínkách dělat, aniž by byly takhle kruté nadílky, když řeknu tak, jestli nepamatuju, možná někdy v dětství, že to takhle vypadalo na začátku prosince. Vím třeba, že byl i návrh, aby se v podstatě vynechala letní přestávka, aby byla jedna dlouhá přestávka v zimě, ale jelo se vlastně skoro přes celé léto. Někdy do toho vstoupí mistrovství Evropy jako příští rok. Nicméně dávalo by to nějaký smysl nebo ne? Někdy se to obalilo i tak, že by ten systém nemusel být vlastně podzim jaro, ale jaro podzim. Já jako hráč, slyšel jsem to i jako hráč, bavili se o tom generality, ale já osobně jsem to nepodporoval. Jo, my jsme v zeměpisném pásu, všude kolem nás se hraje způsobem, Německo se hraje přes zimu, jo, a zvládají to, i když samozřejmě i v tomhle počasí to mají složitý a odkládají zápasy, ale já nejsem zastáncem tohoto modelu, jo, tady seba to, já myslím, že tenhle model se nepoužívá ani v severských zemích, abych pravdu řekl, nejsem si úplně jistý, jo, takže myslím si, že tohle je vhodnější a jsem zastáncem jednoznačně tady, aby jsme zůstali u tohle z toho modelu. Čili ani to, že by se třeba vkládala kola, nejspíš asi na jaře, tak nevedlo by to třeba k takové nepřehlednosti, k množství zápasů během jednoho týdne, že by se to moc opakovalo? Že někdo to má jako ten lék. Pojďme zrušit 2-3 kola poslední a na jaře najdeme termíny. Nechci to vůbec nějak podceňovat, ale nevím, jak by to pak všichni brali. Tak samozřejmě
zvedl se počet zápasů hlavně tím, že liga se hraje jiným systémem, než se hrála za nás, jo, což je taky zásadní věc. Přibylo pět zápasů nad stavby a tím ten prostor se daleko víc se zúžil a v případě, že nastanou takové situace, jako nastala o tomhle víkendu, tak ty termíny se hledají špatně, že? Mm-hmm. Takže já taky nejsem úplně zastáncem nadstavby, mám rád ligu, jaká byla, když jsem ji hrál já, takže já bych ten model nechal, jako vrátil zpátky do toho, jakým způsobem se hrálo předtím, tím pádem tam vznikne daleko víc oken, kdy se dá reagovat na tyhle ty výjimečné stavy. Mm-hmm. Proti tomu nicméně jde tlak televizí a sázkových kanceláří, které chtějí víc zápasů, víc možností vysílat zazet na ně, ale zeptám se ještě naposledy na ten letní start, protože teď se začíná ke konci července spíše, zase je potřeba připomnout mistrovství Evropy v příštím roce. Nicméně za té optimální situace byl by si pro větší posun směrem třeba k červnu? To je jako zajímavější varianta, začít mnohem dřív a z největší pravděpodobnosti třeba odehrát větší penzum zápasů směrem do konce roku a pak, jo, že se to rozdělí vyloženě na polovinu. Je to varianta, s kterou by se dalo nějakým způsobem pracovat. Ale zase, když vemu jako hráč, tak i hráč potřebuje odpočinek a když se dohrávají se utkání, je tam reprezentační sraz. Takže ta příprava by byla úplně minimální. Vím, že kluby nejsou úplně nadšený, když musí pouštět hráče, hlavně reprezentanty, na ten červnový sraz, který je vždycky byl problematický a teď by byl možná ještě víc, protože hráči potřebují odpočinek, jo, a pak nedochází tolik ke zraněním a není to úplně jednoduchý, je to tu sezonu téměř v kuse, jo. Takže je to dvousečný a já se vrátím znovu k tomu, že bych to neměnil. Mě to vyvolalo opravdu tak, jak to bylo. Měl jsem aspoň krátkou dovolenou v létě, nějakou dovolenou v zimě a to, že mi někdy nasněžilo a odložilo se utkání, tak myslím, s tím jsem nějak počítal. Mm-hmm. O Dánsku, kde jsi působil v Kodani, jsme se už bavili. Nicméně, jak tedy tam řešili nějakou kalamitní situaci nebo celkově problémy se sněhem? Tak tam ty už byly. Tam ty situace opravdu byly úplně výjimečně. Já jsem měl třeba štěstí v tom, že jsem hrál v Kodani a my jsme zatahovací střechu, takže v případě, že byla nějaká horší předpověď, tak se zatáhla střecha a dalo se to hřiště udržet i v tomhle smyslu ve velmi dobrým stavu, protože se udělal takový skleníkový efekt a ten sníh jednak, který napad, tak roztál velmi rychle. A nebo bylo použité vyhřívání k tomu, jo. Takže tam to bylo jednodušší, ale samozřejmě pak byly utkání, které se hrály venku, kde tyhle možnosti neměly ty kluby, ale ty podmínky tam nebyly tak extrémní jako u nás, jo, protože tam opravdu to podnebí je víc jako podobný, já nevím, ostrovům, takže spíš foukalo, pršelo a výjimečně napadl sníh a když napadl, tak byl třeba za dva dny pryč. Takže tam opravdu nemají takový potíže se sněhem jako my tady. Akce kola. Neviděn, neslyšen. Pronikl spartianský kapitán Ladislav Krejčí do pardubické obrany. Našel si centr Kána Kairinena a pohodlně poslal hlavou svůj tým do vedení. Schopnost zakončit pak prokázal i při vítězné trefě na 2-1. Tak Libore, aniž bych snižoval schopnosti, řekl bych až diverzantské schopnosti Ladislava Krejčího, jak je možné, že si ho za celou tu dobu nikdo nevšiml? To mi nejde do hlavy. Tak asi jsme viděli všichni tu akci, tu první, a je pravda, že Láďa tam z prostředka pole naběhl. Myslím si, že tam byla možnost toho středového záložníka, který periferně o něm měl vědět, ale možná i o něm věděl, ale prostě ho vypustil a to já třeba v této akci vidím jako zásadní chybu. No a potom obránce pravý, který si všímal svého hráče, který byl vzadu, tak toho Láďu už nestačil zachytit, nestačil se stáhnout do prostředka, kde ještě mohl teoreticky tuhle šanci nějakým způsobem zachránit, ale myslím si, že principiálně byla špatná reakce toho středového záložníka. Nevím, co to bylo za hráče, ale
tam ta chyba určitě vznikla. Tam bylo víc středních záložníků proti jiným zápasům. No, stejně nechápu vypustit Ladislava Krejčího. Jak je to možné, když všichni víme, co on dokáže a že si nabíhá do těch situací? Tak každý hráč dělá chybu. Je to o nějaký zodpovědnosti a proto padají góly, že? Protože někdo je zodpovědnější, někdo by to samozřejmě, já nevím, kdyby tam byl Souček z Vezdemu, tak toho Láďu tam zachytí a poběží tam s ním. Byl tam hráč jiný, který třeba nedomyslel nebo si říkal, že to nedopadne, protože někteří hráči jsou schopni tyhle reakce nebo na toho hráče se opravdu, nechci říct vykašlat, ale několikrát jim to projde, že opravdu z toho nic není, ale v případě Ládi Křejčího bych 100% byl na šťopkách, a protože on je výborný v 16 a umí si to místo najít, takže to byla obrovská chyba a já jsem byl spokojený, to bylo... byl to gól do sítě soupeře a Sparta to utkání vyhrála, takže mě ta jeho chyba vůbec nevěděla. Ano, tady promluvil. Spartan je potřeba říct, nicméně i tedy jiný Spartan Radoslav Kováč, ale pardubický trenér v tomto případě tedy soupeř, i on Krejčího schopnosti vyzdvihl. On doslova řekl, Ládík je v tom geniální. Teď pozor, neznám v evropském a možná světovém fotbale někoho lepšího v tomhle aspektu. Tak to jsou hodně silná slova. Nicméně souhlasil bys nebo připomíná ti někoho? Je to velká poklona. Já musím říct, že u nás určitě neznám lepšího hráče, co se týče, řeknu, defenzivního hráče, který má takový čich na góly a takovým způsobem se umí prosazovat v 16. Když to vemu jako národní tým, tak asi nejlepší lavičkář je tam Souček, který se prosazuje, ale já třeba Láďu Krejčího pasuju ještě výš, malinko výš před toho Součka, co se týče zakončení a výběru toho místa. Myslím si, že je golovější a opravdu souhlasím určitě tady s trenérem Pardubic, že v tomhle je vynikající a myslím si, že to je obrovská zbraň jak Sparty, tak pak, když hraje za národní tým, tak i národního týmu. Neptám se tady v ligovém incidrovi poprvé, ale nemá on v tomhle vlastně lepší schopnosti než hodně útočníků? Je to možný. Má velmi dobrý výběr místa a vždycky se dostane tam, kde je vysoká pravděpodobnost, že ten balon skončí. Jo. Takže určitě ten čich Lafaty nějaký prostě má. Nejde u Ladislava Krejčího pouze o herní projev, ale i o ty mentální schopnosti nebo nastavení, tu mentální sílu lídrovství. Lebo ty jsi na Letné působil hned dvakrát, zažil si silné osobnosti, ať už mužstvu nebo v rolích přímo kapitánů, mimochodem včetně Tomáše Řepky. Jak bys si porovnal Ladislava Krejčího právě třeba s kapitány Sparty, které ty znáš? Tak já, když jsem přišel do Sparty, tak jsem přišel za generace Horsta Sígla, Jirky Novotného, Zdeňka Svobody a to byli všichni hráči, byli velké osobnosti a kapitáni, jak by smet, jo. Takže byla to velice jako důležitá funkce v týmu, jakože to i dnes ta funkce tak důležitá je. A musím říct, že Láďa Krejčí dospěl ve velmi dobrého hráče a lídra kapitána, protože když se vrátím nějakou tu zimu zpátky, tak zpočátku to vypadalo, že v každém utkání dostane červenou kartu, byl jako i neukázněný a mě jako do té role kapitána moc nepasoval právě s ohledem na to, jakým způsobem působil na hřišti a že byl na hraně červený karty v každém utkání a to si myslím, že by kapitán určitě neměl takovým příkladem jít, ale je vidět, že na Spartě s ním velice dobře pracovali Tomáš Rosický a spol, takže vyrostl ve velkého lídra. Dneska už nevidíme tolik sporných momentů a zákroku na hřišti z jeho strany a opravdu se ukáznil. A dneska je to hodně silný lídr Sparty, hodně silný. A podobá se někomu z hráčů, který si zažil, nemusí to být ten ve Spartě, ale třeba jinde, kde si působil? Tak nějakým aspektem třeba?
Těžko opravdu srovnávat, jo, protože musím říct, že Láďa Kličí je momentálně jako výjimečný a já nevím, Jirka Notný byl výborný kapitán, ale byl takový klidnej, uměl taky zařvat. Jo, nebyl to žádný extra brousek, jo, snažil se to řešit všechno fotbalově, technicky. Láďa Kričí je opravdu takový zabejčenec, takový bejka a kapitán na správném místě, takže nedokážu teď v hlavě vypátrat nějakou osobnost, která by mu byla vyloženě podobná. My už se dlouho bavíme o tom a spekulujeme, kdy a kam by mohl odejít ze Sparty. Řekl by si ty, který máš zkušenosti, ať už je to z Rakouska, ze Skotska, samozřejmě z Dánska, kam by ti třeba pasoval? Nebo jak daleko je na té své cestě? Protože už jsme spekulovali o tom, že by odešel teď v zimě. Jak by si viděl jeho perspektivu? Tak předně musím říct, že pak, když odejde, tak to bude hodně těžký zalepit tu díru pro Spartu, protože druhého takového hráče momentálně nemá. A já myslím, že svým způsobem hry a svým projevem nebude mít problém se prosadit kdekoliv, pakliže takhle bude pokračovat a hrát takhle, jak hraje. Jo. Takže nevím, spekuluje se snad španělská liga. Já myslím, že vzhledem k tomu, jakým způsobem teď i Sparta hraje, snaží se hrát fotbal po zemi, takticky hodně vyspělý, hodně přihrávek a to je, myslím si, že je to líbivý fotbal a zapadne kdekoliv, opravdu zapadne kdekoliv. No, takže by ho klidně viděli v tom Španělsku. A neměl by problémy třeba s větší rychlostí v soutěži, která je založená na hodně rychlé hře, na rychlých hráčích? Tak rychlost obecně je problém pro každého, že? Když někdo není úplně nejrychlejší, ale Láďa zase jako pomalej není, takže zase má zkušenosti už dostatečný, že obránci to řeší tím, že jdou první do těla, nebo jo, nenechají toho hráče úplně rozběhnout. Samozřejmě nějakým nakopnutým balónu delší sprint je problém, ale spousta hráčů, vynikajících hráčů to dotáhlo daleko, aniž by byli nějak extrémně rychlí, jo, obránci a hráli velice dobře. A to se opakuje, Láďa Kličí pomalej není. Zatímco Ladislav Kličí opět po přestávce zaviněné zdravotními trably střílí góly, tak Jan Kuchta už 12 utkání v řadě neskoroval. Nicméně jeho práce je spíš jakoby toho podhrotového hráče, možná takové až desítky. A z jeho práce právě těží křídla Lukáš Hraslín a Veľko Birmančević. Jak ty by si hodnotil tedy to jeho současné zařazení, výkony a tak dále? Tak je fakt, že byl, je to střelec, že je to rodilý střelec, byl pořídila ho Sparta proto, aby dával góly, teď momentálně má nějakou pasáž, ono se to stává, že člověk nebo hráč si projde nějakým obdobím, kdy mu to tam nepadá, na druhé straně zase dokáže ty šance připravit, ale nutno říct, že třeba ten styl Sparty kolikrát je takový, že je tam spoustu přihrávek a on si myslím, že by seděl do systému, kdy to do té šestnáctky z toho od té liney lítá častějc, jo, ale spousta hráčů si to tam rozmyslí, to tam dá a spíš to chtějí ještě, jo, kombinačním způsobem se chtějí dostat do šestnáctky a to si myslím, že není úplně voda na mlýn Kuchty, jo, takže on by potřeboval, já nechci říct, jako je ten starý styl fotbalu, my když jsme se dostali k lajně, tak jsme měli povinnost to tam prostě před tu bránu dát a najít někoho a myslím si, že do té doby on by pasoval trošičku víc, než momentálně, kdy Sparta to odbehrává a snaží se třeba, když nevidí jednoznačně jako jednoznačnou přihrávku před bránu, že někoho najdu, tak se snaží to vykombinovat. Takže možná mu to úplně nesedí, ale taky se musí přizpůsobit a teď na spoustu branek i přihrál. Jo. I když je pravda, že od něj čekáme víc gólů. Je pravda, že možná by potřeboval přihrát on sám sobě, protože má velmi pěkné i průnikové přihrávky, což čekáme obecně od jiných hráčů, možná typu Marka Matějovského a dříve Bořka Dočkala. Nebo ty jsi sám patřil mezi hráče s nadprůměrnou rychlostí, což se někdy ale obtížně skloubí s koncovkou. Na jaké úrovni to mají Lukáš Hraslín a Veľko Birmančević, kteří nyní dávají za Spartu hlavně góly? Tak máš pravdu v tom, že já budu úplně upřímný, já kdybych proměnil 50% šancí, tak jsem to dotáhl úplně někam jinam. Takže je pravda, že v té rychlosti jsem někdy s tím zakončením problém měl a jo,
ty hráči dneska jsou rychlí, je spousta rychlých hráčů, zvládají to někteří dobře, někteří hůř a musím říct, že Hraslín třeba se mi v koncovce velice líbí, jo, má velice dobrou koncovku, je to kvalitní hráč. Birmančevič hodně pohledný hráč, co se týče stylu hry. Jo, ten takový typ hráče, prostě já třeba osobně mám rád, protože je to hráč, který dokáže vytvořit přečíslení tím, že se nebojí jeden na jednoho obejít hráče a my jich moc nemáme, jak v České lize, tak bavíme se o tom, že v nároďáku tam to úplně tyhle hráči chybí, takže se na ně dobře kouká a i jeho zakončení je velice slušný, jo, takže já osobně k těmhle hráčům mám blíž, protože jsem se snažil hrát stejným způsobem hry. Proto jsem se na ně ptal, se přiznám. Nicméně u Hraslína mě napadá, to si opravdu nelze načíst, protože on to velmi často řeší s takovým podobným stylem zakončení. Tak načíst, já bych to přirovnal, všichni věděli, že Robin má kličku jenom na jednu stranu a viděl jsem pár utkání, kdy najednou to zasek na druhou stranu a ty soupeři z toho byli páv a jo, takže samozřejmě, když kopnu penaltu třikrát na pravou stranu, tak taky ten golman začne přemýšlet, jestli tam nemá skočit, no ale já budu přemýšlet, jestli to neudělám jinak, že, takže jo, dá se načíst, asi by bylo třeba se zeptat brankářů, určitě sledují tyhle hráče, ale tyhle hráči jsou natolik chytří, že i tohle změní třeba v ten pravý moment. Nebude, ty jsi říkal, že rychlost u hráčů může být problém, tedy pokud se nejmenují Sionko. Nicméně, kteří rychlíci další v lize tobě padli do oka, nebo tě zaujali, nebo jsou opravdu také na top úrovni? Tak víme, že tu rychlost má Vasil Kušej, Provod, Lukáš je velice rychlej, Matoušek, kterého jsem vlastně jako manažer měl v 21 a potom on přestoupil do Slávy, ty hraje Bohemce, tak ten je velice rychlej, velice, ale zatím ta rychlost není úplně všechno, že? Tak je třeba to skloubit i s tím zakončením a s tou kvalitou v poli. Vasil Kušej, to je taková raketa kometa, která se prosadila i v reprezentaci, velmi povedený zápas s Moldavskem, hned byl znát. Je to takový ten správný drzoun? Tak drze je, má velký potenciál, uvidíme, jak se bude vyvíjet dál, protože samozřejmě je to teď momentální, nechci říct záblesk, ale má dobrou část sezóny, ale je třeba to potvrzovat dál, takže já jsem vždycky opatrný, když někdo takhle vyskočí, tak jo, ty naděje vylítnou nahoru, ale je třeba to potvrzovat dál a uvidíme teďka v dlouhodobějším horizontu, jestli se mu bude dařit, ale je to nadějný. No už se objevují i názory, že přerostl vlastně Českou ligu. Já bych byl možná taky opatrnější, jestli ještě nepočkat. Já jsem taky opatrnější, protože pro mě je to krátký úsek. Jo, protože zažil jsem hráče, kteří vystřelili jako kometa, opravdu měli výbornou pasáž v sezóně a všichni už jako byla i plná kabina, no ale pak to vyhaslo a čímž nechci říct, že bych někomu přál, aby se takhle stalo, ale opravdu tu zkušenosti mám, takže jsem opatrný dělat soudy po tak krátké sezóně, takže budeme ho sledovat a přeju mu, aby se mu dařilo a uvidíme třeba po sezóně, když to bude trvat do konce sezóny a bude to zajímavý, tak určitě po něm někdo šáhne. Navíc na konci sezóny je mistrovství Evropy v Německu. I na základě to, co jsme viděli třeba proti Moldavsku, je to přesně ale ten typ hráče, který schází vlastně národnímu týmu. Protože takových těch kreativních hráčů, kteří jsou schopni hledat co vymyslet, tam přece jenom moc není. No máme jich málo, skoro se to rovná nule, bych řekl. Já počítal dva asi. Takže už jsme se v tom hovoru zpátky bavili o tom, že nám opravdu chybí takový ty Birmančevičové, kteří dokáže být hráče jeden na jednoho a vytvoří přečíslení a v tom národním týmu opravdu ty hráče nemáme. Takže tohle je záblesk, který do budoucna by mohl prostě ten národní tým posílit a já bych si přál, abych těchto hráčů trenér národního týmu na výběr měl daleko víc, než opravdu jednoho, dva, protože je to málo. No, neukázalo se, že třeba je to možná i takový mýtus, že v Česku ty rychlé hráče nemáme, ale třeba, že jsme jenom špatně hledali nebo neobjevovali?
Já si nemyslím, protože ti rychlí hráči samozřejmě jsou v mládeži, ale málo kdy se to skloubí s tím, aby byli i techničtí, zdatní, dobří v koncovce, a jenom ta rychlost není všechno, že ne? Protože měli jsme hráče, nebo znal jsem hráče, kteří byli dokonce rychlejší než já, ale ty si kopli balon jenom rovně, jo? A trenéři zpátky po nich chtěli, hele, ty si to kolem něho jenom hoď, jo, a to tak nejde, to by bylo strašně jednoduché. Fotbal není o tom, že si to kopnu vedle hráče a poběžím, jo, takže oni ho vlastně nenutili ani naznačit, udělat nějakou překvapivou, já nevím, kličku, nic, jo, ale ty si to hoď, protože byl rychlej, ale přesně takový hráče, třeba jako je Láďa Krejčí, tak si tam dá tělo, trošičku rozhodí a stejně ani toho Láďu nepředběhnou, jo, takže ta chytrost je kolikrát důležitější než ta rychlost, jo? Ale když se skloubí ta chytrost s tou rychlostí, tak si myslím, že nastane pro ty obránce problém. Václav Jílek, trenér Olomouce. Hřiště je rozsekané na tračku. Nechápu, proč takhle hazardujeme. Byly to dětské hrátky na sněhu. To se na mě nezlobte. Jsem úplně vedle. Sněhová nadílka a předvečer prvního adventu v měsíci. Děti radost měly, trenéři Sigmy a Slovácka nikoli. A slušné lidi to přimělo mluvit slovníkem otrlých námořníků. Jaroslav Tvrdík, šéf Slavie. Hráči jeli prvních 100 kilometrů přes 5 hodin. Na toaletu vystupovali do závějí. Nejdřív to byla legrace, pak už jen smutek. Dnes je to i naštvání. Slavistická výprava na zbytečné cestě do Zlína zažila běžné trable českých řidičů na D1. Všichni jsme s vámi. Radoslav Kováč, trenér Pardubic. Jestli to byl offside, tak je jasný, že to nemůže platit. Ale ta euforie v 90. je obrovská a za 30 vteřin sedíte jako zmoklá slepice. Zamakáte na hřišti, hrajete jeden ze dvou zápasů kola, vyrovnáte na 2-2 a stejně nakonec se Spartou prohrajete. To je fakt slabý vývar. Musím říct, že Radoslavu Kováči jsem teda vůbec se nezáviděl tu situaci, protože opravdu ta euforie, závěr zápasu, gól, neuznaný gól. Ale celkově to, musím říct, zvádl s grácí a velmi pro mě sympaticky. Libore, jak ty by si sám, myslíš, jako snášel ty chvíle, kterých jsi byl ušetřen ve své hráčské kariéře, tedy když se čeká vlastně na VAR a ty emoce najednou prostě jsou opačné nebo prostě zmizí, vyšumí? No, já budu úplně upřímný, já jsem rád, že jsem toho byl ušetřen, jo, i když jsem si sliboval od VARu, že to bude férovější, bude to lepší, ono v určitém ohledu to lepší je, v druhém ohledu, což jsou tyhle ty emoce, tak je to hrozný. Protože dát gól, radovat se a teď vám to někdo sebere, je to těžký, zas jestliže to padne ze situace, která byla posouzena jako offside nebo penalta, tak by to mělo být férovější, což potom jsme všichni hlásili, aby to takhle bylo. No. No, mám pocit, že záleží na tom, zda VAR pomohl nebo uškodil. Teď nemluvím tedy o Radoslavu Kováčovi, protože on se k tomu opravdu postavil tím stylem, pokud to bylo offside, tak to samozřejmě neplatí. Ale že je v tom hodně to, jestli to týmu pomůže nebo uškodí. No, ty jsi potkal Radoslava Kováče v reprezentaci. Čekal bys, že bude takhle opravdu s prominutím zažraný do toho trenérského řemesla, protože je to na něm vidět ve všech těch rozhovorech. Taková ta energie, opravdu zažranost, nevím, jak to nazvat jinak. Ne, je stejný, jako byl hráč, takže zažraný jako trenér, byl zažraný jako hráč, ty emoce tam má a jo. Mě to nepřekvapuje, já v něm vidím pořád toho Radoslava Kováče, s kterým jsem měl možnost hrát, takže je pořád stejný, akorát teďka je trenér. Mm-hmm. A předpokládám, že pak i do toho víc vtáhne i hráče, ne? Že oni to cítí z něho, navíc obvykle bývá pozitivní tedy vůči ním, až na výjimky. Přesně, není to žádný studený čumák a ta kabina to musí cítit, že s nima žije a že ty emoce tam má, že se umí radovat, že to není žádná socha, která stojí za lajnou a tím, že myslím si, že i věkově je tam blízko k tomu týmu, tak věřím, že pro kabinu je jako velice sympatický a uznávaný trenér.
Na druhé straně Pardubice i přes velmi sympatickou hru prohrávají většinou o gól, nebo 0-1, 1-2. Co s tím dál? Má se bát to místo v Pardubicích? Zatím říkají, že není v ohrožení, ale známe to. Tak má se bát. Já, když se kouknu opravdu na hru Pardubici, teď se Spartou, tak hráli velice dobře a když si to někdo vyhodnotí a koukne se na tu hru, tak asi nebudu propouštět trenéra, který hraje s týmem takovou hru a vidím tam jenom kousky k tomu, aby byli úspěšní i se Spartou, která vede ligu, tak mohli minimálně remizovat a byli zdatným soupeřem, takže nevidím důvod, proč by Rausa Kováč měl být propuštěný nebo to. Ne, jako pro mě jednoznačně je trenér na pravém místě. Mm-hmm. Čili ačkoliv nejsme ani jeden z nás majitel Pardubic, tak vydržet s tím, že se to prostě vyplatí, zúročí? Já tomu věřím. Já tomu věřím a já osobně bych se takhle zachoval. Samozřejmě neznám interně ten tým, jo, takže to není jenom navenek, jak ten trenér trénuje, ale samozřejmě jsou nějaké interní komunikace, interní systém nastavení a kam chtějí směřovat, takže to si musí vyhodnotit oni, ale navenek na mě působí jako opravdu kvalitní trenér a trenér, který ten tým posouvá dál. No.